Čau čau, já vás vítám u dalšího videa na kanále Pecet. A dneska tady máme zajímavost, na kterou se moc netěším. A to je můj první pořádný komunální chov druhu Monocentrophus balfoury. Mám tu po jednom 4 samice a potřebujeme je dát dohromady, takže si myslím, že to bude zajímavý pro vás, pro mě ne. Tak ať už to mám za sebou, jdeme na to. A to už jsou oni. 3 nový samičky, tady v těch plastových kontejnerech, který mi dneska přivez Filip Hlinka. Takže Filipe, za tohle díky. A jedna samička moje původní, kterou mám v tomhletom kontejneru. Já jsem přemýšlel, což by bylo asi jednodušší, že ty 3 samičky prostě jenom přestěhuju do toho kontejneru k té mojí samici. Nicméně říkal jsem si, že když už jsou to teda 4 samice a základ mýho balfouráckýho chovu, takže bych je měl dát minimálně do něčeho reprezentativnějšího. Já teda nevím, jestli jsou nějaký vidět, tady je jedna samice, tady je schovaná druhá holka, vypadá mrtvě, ale není, třetí holka a tady ta moje zahrabaná, což se taky těším, tamhle, jak si vidíte, má noru, která vede do hloubky, takže ji budeme muset nějak vyrejpnout ven. A takhle nějak už vypadá to samotný terárko, já si myslím, že to bude 35x možná 30 krát 30, nebo možná výška bude 30 a dílka bude 35, hloubka 35, nejsem si jistý, ale pro ty 4 samičky by to aktuálně mělo stačit. Vy vidíte, že já už jsem jim tam nachystal nějakou kůru, je samozřejmě potřeba doplnit hlínu, s tím, že tu hlínu já bych chtěl směřovat hlavně do tohohle rohu, kde bude vyšší, a tady to udělat placatější, abych ty balfouráky, který rádi norujou, donutil se pohybovat, respektive ubytovat někde tady. Přestože aktuálně jim tohle terárko určitě úplně v pohodě stačí, tak do budoucna je přendám do něčeho většího, s tímhle mám 2 zásadní problémy. V první řadě je prostor, já tam chci odchovávat mláďata a chci mít těch balfouráků opravdu hodně, hodně velký chov, takže tohle do budoucna stačit nebude. A v druhé řadě tomuhle nejde sundat víko. Dvířka zepředu jsou výborný pro většinu věcí, ale já chci natáčet a můžu natáčet pouze takovýmhle způsobem, což není ideální. Mnohem lepší je to natáčet z úlu a tady mi samozřejmě vadí sklo. Zrovna tak přední dvířka super pro nějakou údržbu, když tam potřebujete hodit švába, ale pokud potřebujete třeba nějaký pavouky z toho vyndat nebo dělat něco v terárku, mnohem líp se přistupuje zhora. Takže jak jsem možná říkal, teď už stačí tam pouze naházet hlínu, k tomu já samozřejmě nebudu mluvit, ale možná to budu nahrávat a pustím vám to jako nějaký timelapse. Takže jo! A takhle teda nějak vypadá výsledek, vidíte, že tady je víc hlíny, ty hlíny by tam určitě mohlo být víc, ale bohužel mi došla a viděli jste taky, že spousta z té hlíny nebyla úplně v dobrém stavu. Byla taková proschlá, tady když jsem bral ze dna pytle, tak to bylo vlhčí, moc se mi to nelíbí, ale jak říkám, je to dočasný terárko a bude 100% stačit. Zároveň je to taky ta hlína, která mi plesní, to znamená ten špatný typ hlíny, ale tím, že balfouráci jsou pavouci, který nepotřebují žádnou vysokou vlhkost, tak se toho ani nebojím. Má to terárko jenom horní větrání, já budu rozsytý nějaký ten přední roh, myslím si, že to bude v pohodě. Ještě tam teda dáme nějaký detaily, tady mám nějaký klacíky, který jsem používal ve starších terárkách, tak je tam hodíme čistě kvůli tomu, kdyby si chtěli třeba udělat nějaký sítě, protože balfouráci kromě toho, že norujou, tak teda i docela intenzivně pletou a myslím si, že to dodá tomu terárku nějaký charakter, líbí se mi to s tím víc. A jelikož je to takový jako pošmourný, tak jsem se rozhodl přidat tam ještě trošičku terarijního písku, ať tam dodáme místama nějakou barvu, vidíte, že opravdu jenom skromně, jo? Písek jako takovej, obyčejný, není vhodným substrátem pro sklípkany, ale dodá to tomu nějakou barvičku a v takhle malém množství jim to rozhodně neublíží. Ještě tu mám nějaký listí. Co se toho listí týče, tak
ve vlhčích terárkách mi hodně plesnivý, takže doporučuji spíš nedávat, ale v tomhle terárku by to taktéž mělo být v klidu. Ono stejně za malou chvíli nebude vidět, jo, protože ty balfouráci pravděpodobně zapletou celý ten zadek. Já doufám, že je jenom zadek, že mi je budou zapletat dvířka, protože je to celý ta hlavní část šoupnutá takhle dozadu, abych je trošičku donutil fungovat tam, ale za chvíli pravděpodobně neuvidíme nic, jenom než pavučinu, nějaký nory, pavučinový tunely. No já jsem s tím docela spokojený, na tu bídu dobrý, a myslím si, že teď nastává ta část videa, která je pro vás asi zajímavější, a pro mě už podstatně míň, protože stěhování toxicky významných pavouků do terárek je, řekněme, část hobby, která mě zas až tak nebere, ale musí se to udělat, takže jdeme na to, držte mi palce. A na tohle jsem si samozřejmě vzal stativ, jo, takže mě teď asi, pokud u toho budu vůbec mluvit, což nepředpokládám, tak mě uslyšíte z různých směrů, zvuk bude pravděpodobně o něco horší, ale to asi ničemu nevadí, hlavně to potřebuji udělat bezpečně. Tohle bude teda první holka, kterou tam budeme stěhovat, a když mluvím o tom bezpečně, tak samozřejmě nemám ani pinzetu, nevím, kde ji mám, takže ji tam budeme stěhovat tímhletím dřevěným dřívkem. No, já doufám, že to bude v pohodě, uvidíme. Tak, ani jsem nedutal. Uvidíme, já přemýšlím, jestli ji tam zvrhnout, takový ten klasický způsob, nebo jestli ji vyhnat tím klacíkem. Zkusíme, jak by se holka jevila na zvrhnutí. Jako sorry, vy teď asi pravděpodobně nic moc nevidíte. Ale to je mi popravdě vedlejší. Aha, kdybyste viděli líp, když to udělám takhle, tak možná něco uvidíte. Tak docela pěkně vystrkuje zadek. Je z toho nervózní. Já si tam vlezu třeba nějak takhle. A vidíte, že se jí z toho jejího domku teda vůbec nechce. No a já si myslím, když to vidím, tak úplně nejlepší možnost určitě bude to zvrhnutí, jo. Sice mi tam napadají ty bordely. To je to, co říkám o terárkách s vrchním větráním, jo. Prostě kdybych měl teďka strop otevřený, tak ji tam nemusím takhle přes ruku páčit, ale to je hod věc, kterou jen tak teďka nevyřeším, protože takový terárko prostě mám. Jak jste viděli, vypadla nám tady bokem. Já bych ji optimálně, když si udělám něco takovýhleho, mohl zahnat tam, kam potřebuju, a teoreticky tam ani nevysypat veškerý bordel, který jsem tam vysypat nechtěl. Holka teď leze tamhle nahoře, jestli ji vidíte, což je ta fajnovější varianta, protože mi to dává prostor vysypat tam dalšího pavouka. No, já doufám, že do sebe nevběhnou a nevyděsej se a nebudou mi běhat po celý místnosti. No, uvidíme, jdeme na druhýho. Furt se tam hejbe mrcha. Fajn by teď bylo, kdyby se zastavila a dala pokoj, protože stále řeším tu otázku, že prostě vyběhne a ona to má fakt kousek ven, jo, a zdrhne mi ven, což by byla věc, kterou já teda určitě nechci. A to tahle ta byla aspoň v dobrým výběhu, jak tam teda dostanu tuhle, která je tady v tom bordelu hlubokým, to vůbec nevím. Holka je někde tady, mám takový pocit. Jo, je tamhle dole, myslím si, že ji vidíte. No já si myslím, že nějak teoreticky takhle bychom ji tam mohli dostat. A je tam druhá. Tohle bylo o trošičku jednodušší. Teď uvidíme, co se stane, až se ty samice potkají, jo. Když se kouknete, už jsou u sebe. A vidíte, že tam není naprosto, ale naprosto žádný konflikt. Aha, že to dokonce vypadá. Já nevím, jestli je to vidět, jak kdyby se schovávali za sebe, což je velmi zajímavý chování u sklípkanů. Já jsem si to zatím přizavřel, aby jsme mohli dostat ven tu třetí samici, která je ve stejném kontejneru,
který taky není úplně optimální. Ale teď, když jsem viděl, já nevím, kde je, tady je, když jsem viděl, jak to šlo, tak by to nemuselo jít tak špatně i tady. Já si to dám takhle a zkusím nejdřív dostat ven trošku ty pavučiny. Vidíte, že holce se to příliš nelíbí. Tak holka je teďka tady v té pravé straně. Takže já udělám něco takovýhleho. Doufám, že v tom bordou nejsou žádný šváby. Asi nezbývá, než to znovu odevřít, pokud možno nevyděsit nikoho, kdo je vevnitř. Což se mi podařilo. A šoupnou tam tu třetí samici. Ona teď leze tady. Takže ji pojďme. Tady, nevím, jestli je vidět. Je vidět. Vypadá aktivnější než ty dvě předchozí. Ale nemusíš lézt zrovna tam, ale já to jdu odevřít. Ale myslím si, že když ji to odevřu takhle, tak by měla být optimální možnost jí tam takhle vystrčit. Tak, držet palce 3, 2, 1 teď. A je tam třetí nádhera. Tak tohle je úplně bezva. A teď než se pustím do té poslední, tak si dáme tohleto terárko trošku stranou, protože já budu muset samozřejmě tu svojí, která teď už jenom zbývá, vyhrábnout z toho jejího původního výběhu, což bude teda taky sranda. Teď nevím moc, co bylo nebo nebylo vidět, ale minimálně dvě ty samice po sobě vylítly a teď mi jedna zůstala tady, což je taková ta jedna z horších variant. To jsem se lek. Kurva. Trošičku jsem jí přimáčk nohy, ale podle síly nic. Samozřejmě, že já jsem dával bacha, jakmile jsem cítil nějaký tlak, tak jsem to pustil. Každopádně tohle bylo trochu, musím říct, vohubu. Přesně do takovýhle situace jsem se nechtěl dostat. Já vůbec nevím, jestli mám na kameře, protože já jsem zrovna připravoval tu svoji samici a teď koukám, že po sobě tamhle ty dvě jdou, no. Bylo to popravdě docela děs. Jako zajímavý, že ty první dvě samice viditelně úplně tato je teďka úplně šílená. Možná si ji necháme tuhletu jako poslední a teď půjdeme na tu moji, ale abych to dořekl, že ty moje dvě samice nebo tamhle ty dvě byly úplně v pohodě a ta třetí tam i hned došlo jako k nějakému sporu, jo. To bylo zvláštní, každopádně asi se může stát, zapotil jsem se. Tak jo, tak já jsem si asi 10 minut oddech, abych se nadýchal. A jdeme vybrat tu mojí samici, kterou vezmeme jako další, což je taky bezva, protože vůbec nemám představu, kde je, jo. Tak tohle jsem pokud potřeboval, tohle fakt helplo úplně extrémně. Vidíte, jak tady hladím tou špejlí tu línu a nedělám nic, co by vedlo jakkoliv k tomu tam odsud tu samici dostat. Tak jako tělesně už je venku, ale jak ji teď dostanu nahoru, tak to vážně nevím. Teď jsme na tom nějak takhle. Tak jo. A je to. Tak a v téhle fázi jsme teda nyní, jak vidíte, ta moje samice je podstatně větší než ta nová. Tu svoji tam dám asi dřív, doufám, že to nebude stejný průser jako ten předchozí pokus s touhletou. A prostě mi držte palce a obětujte nejlíp kozu, ať mám štěstí. Průser je samozřejmě, že ta moje samice
je teďka asi to nejagresivnější stvoření, který tady je, protože jsem jí vyhrabal ze svého nebo z jejího úkrytu a teď ji budu hrabat sem, což je taky velmi, velmi bezva. Já zaberu takhle nějaký lepší úhel, který mi zároveň dá nějaký manévrovací prostor pro to, abych ji tam dostal. Já ani nemůžu sklepat o to terárko, tyhle, protože když do toho bouchnu, tak se rozeběhnou všichni, kteří tam už jsou, což není úplně fajn. Tohle je druhá varianta, která by podle mě mohla fungovat, jo. Přivřený dvířka a prostě jí donutit, i když není to jako o nic pohodlný, ale donutit jí, aby šla, že se jí tady nelíbí. Tak, teď jsem vymyslel asi nejlepší styl, co to jde, protože tady tu část mám zakrytou tím kelímkem a tu samici už teďka potřebuju jenom donutit jít dovnitř. Víte, jak je urputná? Tak, já ji mám tam, kde ji potřebuju. Ještě ji nemám tam, kde ji potřebuju. Bože! V současné chvíli máme teda tři krousy pohromadě, moje samice, tamhle ta samice a tamhle ta samice a zbývá nám ta čtvrtá, která nám předtím utekla z terárka. Já ještě dostanu ven tuhletu, nebo dostanu dál tuhletu samici. Protože ji nechci, samozřejmě takhle u dveří. Tohle by mělo být lepší. Když na to koukám, tak tahle holka by mohla jít rozhodně ještě trošku dál. Já ji zkusím zahnat do té jeskyně. Doufejme, že kontakt mezi těma dvouma většíma samicema, že jedna je teď tady, druhá tamhle, nepovede k ničemu špatnému. No ale myslím si, že tu čtvrtou malou já tam dostanu tak, jak jsem tam dostal tuhletu. Jo, to by myslím mohlo fungovat. Mrsknem tam tuhletu krabičku jako zarážku. Hele, teď tam došlo ke kontaktu. Teď asi nic nevidíte, jo, ale ty dvě samice vypadají, že se jedna druhý fakt teda nelíbí. Byl bych rád teda, aby z toho nebyla žádná smrt, minimálně ne pro tu mojí samici, která je největší. No, uvidíme, jak to půjde nebo nepůjde. Já tam v mezičase šťourám tu malou. Vzadu je to velmi, ale velmi napínavý. Přísám, že ani jedno z toho není adult samec, jo? Ale myslím si, že tam možná vzadu nějaká smrt bude. Protože ty nevypadají, že by se jako chtěli kamarádit. Jak sok, sorry za to, že tam vidíte tak blbě, ale s tím aktuálně fakt nemám co udělat. Protože se tady soustředím na toho dalšího pavouka. Tak a mám tam i čtvrtýho pavouka, který jde k těm třem dalším samicím. Což je teda extrémně, ale extrémně napínavý. Tak, jedna z těch samic to vzdala. Tady jde ta drobná. Ještě to možná můžem. Chvilku, pokud vám třeba přisvítím, protože teď už mám jako prostor a měli byste to líp vidět, tak to můžeme přes sklo chvíli pozorovat. A přes sklo říkám kvůli tomu, že prostě tyhle už to neodevřu ani kdybych se zbláznil. Ale vidíte, teď ta malá leze po tý velký a tý to nevadí. Mě by zajímalo, co tam je za kooperaci, že tamhle ta vlevo nahoře je taková jako konfliktní, myslím tamhle tu úplně vlevo nahoře, s těma dalšíma, protože, ale tamhle s tou vpravo nahoře zase konfliktní jako nebyla. Ale vyklidila teďka pole těm ostatním, což je myslím docela inteligentní nápad. No a já jsem každopádně rád, že jsem to jako zvládnul, i kdyby tam teď měly být nějaký ztráty, já jim tam postprodukčně ve videu naházím nějaký šváby, já nevím, postprodukčně, ale poté, co to vypnu, protože tahle ta vypadá jako jediná, že je nějaká hladová,
a to by mohl být problém těch sporů, že slyší chodit ty ostatní pavouky a lahaká jí to, aby na ně zaútočila, ale třeba na tu moji velkou samici asi úplně neměla. Já tam zkusím poslat jednoho tartara, uvidíme, jestli třeba ta hladová se nažere. Tak jak vidíte, tartar si tam žije svým životem. Neměl by mít kudy vylézt. To terárko je docela dobře udělaný. No a musím říct, že tohle byla zdaleka ta nejvíc stresující věc, kterou jsem zatím se sklípkanama dělal. To terárko fakt nebylo vhodné na to, aby jsme tady něco někam stěhovali. To přední otvírání, ta gilotina, která může spadnout, zranit pavouka. Prostě žádná sranda, ale dal jsem to a jsem fakt rád, že tenhle ten výběh mám. Já vás samozřejmě v následujících videích budu informovat o tom, jak to dopadlo, jestli jsou všichni pavouci naživu nebo nikoliv. Potravu tam mají, kdyby se někomu zachtělo, teď jsou asi nervózní. Každopádně jo. Když se mrknete, tak tamhle je teďka jedna z těch menších s tou mojí velkou samicí. A určitým způsobem komunikujou. Já nevím, proč to bylo, ale ta malá samice furt na tu mojí jakoby nalejzala ze zádu, až se ta moje otočila a začala se samozřejmě bránit, ale vidíte, že tam není jako příliš agrese, že se jenom tý mojí samici nelíbí, co jí ta moje dělá. Ani nemá připravený chelicery, prostě podle mě jenom musí vymyslet, jakým způsobem se tam zžít nebo nezžít. Je hotovo, hodinu po sestěhování všechny samice žijou, což je dobrá zpráva, i když už se každá několikrát potkali. Samozřejmě může se to změnit, já doufám, že ne, zaklepal bych to na dřevo. Každopádně jsem rád, že jsem to zvládnul, musím říct, že ještě nikdy od té doby, co mi ta jedna samice utekla, co se tam trošičku porvali vevnitř, jsem nebyl ještě u žádného stěhování takhle nervózní. Ale dal jsem to i tak, to jsem prostě já, hysterčák. A tím pádem máme nový komunální výběh tohoto druhu, což je bezva a hrozně jsem se na to těšil. Chci poděkovat všem, kteří to shlídli až sem. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud chcete vidět další takový videa, nezapomeňte si nechat odběr, aby vám nic neuteklo. Zároveň vás chci pozvat na náš Discord, kde můžeme kecat o bezobratlejch, ale i chovu dalších živočichů. Odkaz na ten Discord najdete dole v informacích pod videem. A samozřejmě v neposlední řadě velký díky členům tohoto kanálu, který si za 30 Kč měsíčně platí členství. Přestože za to nemají vůbec žádné výhody, prostě mě jenom podporujou. Takže díky všem lidem, který tady někde teďka vidíte na obrazovce. A do příštího videa, čau čau!